Nesměj se. Už se musíš připravovat uvnitř na výkon. Soske tu čaje gelal he O ilo mancha du kala Me pal tu terovava Kaj me tu drakava Menadžana Račaha píral korkoro Tu rašti bistera Retira šukarja kora Sar premande dikena Ledevle star pučkera Mange devla So skela mi daj na kamel Ani oda na pačal Hojla me kama Bare ile star Bialate Me naši dživa Zkus to naspávně zpívat. A když nebudeš vědět text, tak si to domyslí. Já nevím text vůbec. Ale že to slyšíš, co zpívá přece. Tak víš co, ale nedělej krávu a zpívej. Sasi penacho, sasodikav. No? Si te nakere. No machi vorba. Aj si tele. Zpívej, zpívej. Kana vesa. Merasa conheci de keltu. Essa conhece Jesus Gudi. Priznaním tu. Que tu sal. Admarode. Nemyslí na ten text, víš, co jsem ti říkal. Víš co, ale vypni to. Přečti mi ten text. Přečti mi to jako básničku. No přečti mi to normálně. Takže. No. Sasi pennacho, sasodikav ande je jazz. Site nakeren, no machi vorba, ajčo kamimo site šen. No a taky nevím, jak si to mám brát, protože vlastně je to černá hvězda a vlastně černá, to je taková smutná barva a hvězda to je vlastně něco dobrýho, takže je to vlastně obojí, takže by to mohlo být přátelství a nějaký smutek.
třeba. Dobrý, že jo? Jančo si sedl na skálu a pozoroval krásu přírody. V tom si položil zásadní otázku. Co je v jeho životě nejdůležitější? Je to láska ke zpívající dívce s krásným hlasem? Nebo přátelství k Beňovi? Hledání černé hvězdy? Přál si, aby mu na tuto těžkou otázku odpověděla příroda. Ten kousek světa, který na něj čarovně působí. Ty si vlastně řekneš třeba, chci zpívat o tom, nebo cítíš to, o čem chceš zpívat, ne? A to ti musí prostě věřit všichni. Ne, že zpíváš krásně. Pravdivě zase, ještě bych šla víc do hloubky. Jako bylo to dobré, všechno bych řekla, OK, jo, dobrý, ale ještě tam máš víc. Ještě tam máš. A to bys měla právě hledat. Ještě dál a dál a dál. Každý den, když tu písničku zpíváš, tak se znova jakože narodí ta písnička. Chápeš, že ji zpíváš, jak kdyby si ji zpíval. Vždycky musíte zpívat poprvé. Protože vždycky najdeš víc.